přípravě kaštanových waflí budete potřebovat 70 g kaštanové mouky, 50 g pohankové mouky, 40 g rýžové mouky, 300 ml vody, 2 vejce, 1 plnou lžičku skořice, 1 plnou lžičku kakaa, 1 zarovnanou lžičku prášku do pečiva a 1 plnou lžičku kokosového oleje. V kuchyňském robotu našlehejte vejce a postupně přidávejte mouky a vodu. Vodu přidávejte postupně, protože každá mouka absorbuje trošku jinak a z tohoto důvodu se může celkové množství vody mírně lišit. Nakonec přidejte kakao, skořici, prášek do pečiva a kokosový olej. Jakmile vznikne hladké a tekuté těsto bez hrudek, nalijte ho do formy na wafle, přikryjte a počkejte několik minut, než budou hotové. Hotové wafle dochuťte. Já je mám ráda se směsí borůvek a malin, nasekaných lískových oříšků nebo pistácií a navrch s trochou datlového syrupu nebo medu.